Důležitý dotaz na závěr. Uprostřed čínského Wuhanu je laboratoř, která se zaměřovala na zkoumání smrtících virů. Zkoumal se tam mimo jiné SARS, což je velmi blízký příbuzný toho našeho současného viru SARS-CoV-2. Má v sobě, cituji vás, některé genetické charakteristiky, některé sekvence, které podle vás nejsou přírodního původu. Ano. Trváte si na tom? Trvám na tom a vlastně hrozně moc se těším, když se rozběhne tady ten projekt, ten koronatest Hackathon, že se ty autentické vzorky dostanou do rukou i vědcům, protože vlastně v humánní diagnostice je to tak, že vlastně ty humánní autentické vzorky se na Akademii věd téměř nedostanou, že je vlastně zpracovávají rutinní laboratoře a my kdybychom k tomu přistoupili úplně rutinním způsobem, a neměli bychom za sebou tu historii té vědecké práce. Mě by třeba ani nenapadlo se někam dívat, já bych to jenom slepě, tupě převzala, abych se tady s tím prostě trápila, že potřebuju dělat 3 reakce na každého pacienta. Ale ten genom toho viru vlastně virus má, samozřejmě RNA viry mutují, oni mají vlastně jako poměrně, se o nich ví, že jako mají tendenci mutovat, protože RNA genom je nestabilní. Polymeráza, která replikuje tento genom, nedává pozor na chyby, prostě oni mají jako kdyby poměrně významný, jaksi mutation rate se tomu říká, kolik mutací se vlastně za jednotku času na nějakou délku té sekvence vyvine. No ale ty viry promutovávají oblasti, které kódují takzvané strukturální proteiny, to znamená bílkoviny, které potom tvoří tělíčko toho viru. A hlavně jsou to bílkoviny, které souvisí s tím, jak ten virus bude napadat buňku, jak bude do ní vnikat, prostě interakce bílkovina s bílkovinou. A tady jsme vlastně úplně náhodně zjistili, že ten virus má samozřejmě nějakou heterogenitu v rámci toho svého těla, těch strukturálních genů, ale to, kde je to, co ho vyčleňuje, je vlastně regulační oblast toho viru, to je ten velín toho viru. A ta regulační oblast toho viru je místo, odkud se spouští replikace množení toho viru, odkud se spouští vlastně transkripce a potom tvorba bílkovin, takže to je velín. A tady u toho viru to vypadá, jako kdyby někdo přišel do toho velína a podle toho velína se ty viry navzájem poznají. Prostě tyto sekvence oni mají v rámci skupiny identické. No a u tohoto viru v tom velíně to vypadá, jako kdyby někdo přišel do velína, otvíral ty skříně, vyházel z nich všechno, převracel židle a kdyby to byla přírodní varianta, tak těžko si člověk jakože představí, že takhle rozsáhlé mutace, inzerce, delece, bodové různé, že by se staly náhodně a že by ten virus v průběhu toho procesu neumřel, protože na ten velín on si nedá šáhnout. To je prostě odtaď já velím a můžete mě promutovávat ty geny pro ty bílkoviny, přes které já půjdu do buňky nebo budu rozeznávat jiného hostitele, ale to, co je tady, odkud velím, se mně neleste a tady prostě to musí být zachováno bez mutací podle možnosti. A pokud nějaká mutace vznikne, tak to musí být mutace, která mu dá jenom nějakou lepší sílu. Každá mutace, která mu sílu ubere, pro něj znamená evoluční nevýhodu a neuplatnil by se. Zeptám se tady ty mutace, teoreticky umělé mutace, to se provádí pod elektronovým mikroskopem nebo jakým způsobem technicky? Takže já jenom ještě řeknu, že nevím, jestli to je umělá mutace, ale prostě je to natolik jako heterogenní. Velmi atypická ta mutace. Je to minimálně atypické, ano, to je dobré slovo, je to minimálně atypické. A tady ty mutace se vlastně provádí genetickým, jako je možnost je provádět genetickými modifikacemi, protože vlastně... To třeba i vy umíte takovouhle věc? No, když jsem ještě dělala víc ve vědě, no tak jak se klonování mutací, mutovaných genů, to byl můj denní chleba a na to mám prostě řadu publikací, jsme klonovali různé varianty genů, testovali jsme jejich funkce ve tkáňové kultuře a nějaká drobná mutace z nějakého genu, který byl úplně kamarád, tak drobná mutace z něj udělala takového agresora, že vlastně způsobil leukémii například. Takže vlastně ty mutace jsou jako kdyby ten nástroj, jak z něčeho, co je neškodné, udělat třeba něco, co je velice, velice škodlivé. A v genetice, v molekulárním inženýrství, v genovém inženýrství máme nástroje, které toto umí, takže i to, jak v té Číně nebo prostě v nějakých zemích vznikají ty designer babies, že si jakože můžete prostě, jak byl ten vlastně velký problém s tím, jak ten čínský vědec vlastně vytvořil
2 úplně nově geneticky modifikovaný embrya, potom za to dostal hroznou pokutu, vězení a tak, ale on se k tomu přiznal. Tam je prostě hromada, umím si představit vědců, který to udělá a se k tomu nepřizná. Takže vlastně v té genetice, v molekulární biologii a vlastně v tom klonování dneska máme nástroje, kterými umíme měnit vlastně úplně jako od podstaty genetickou informaci a vlastně reguluje to pouze svědomí toho vědce a nevím, jestli to je dostatečné. Umíte si představit, že existují v laboratořích, těch nejtajnějších laboratořích, i šílenější viry, než je SARS-CoV-2 v současné době? Nechci si to ani představovat, ale je to určitě možné. Mutace od eboli například a tak dále. Nechci si to ani představovat, ale jako umím si představit, že je to možné. Tolik doktorka Soňa Peková, ředitelka laboratoře Tilia. Moc vám děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání.